Petr Černoškvář, ředitelka turnaje Unicredit Czech Open. Zase po roce, jak se těšíte? Tak určitě těšíme se moc, pro nás v Prostějově, pro všechny je to velký zážitek a v podstatě taková vlajková loď našeho tenisového areálu, takže myslím si, že i fanoušci jsou natěšení opět po roce podívat na kvalitní tenis, který určitě v mužském podání na největším challengeru v České republice bude k vidění. Mluvila jste o tom, že je silné složení, čím si to vysvětlujete? Je ten turnaj hodně oblíbený? Já si myslím, že určitě navíc ten termín pro antukáře je velice vhodný, protože druhý týden Paříže, když se jim nezadaří v Paříži, tak mají šanci před pro ně neoblíbenou travnatou sezónou si ještě zahrát na oblíbeném povrchu a získat docela dost bodů a docela dost peněz pro tyto hráče. Je to opravdu, myslím si, velice kvalitní turnaj. Přesto ta komplikace, máte na plakátu Radka Štěpánka, který nakonec nemůže hrát, tak jak jste to vyřešili celkem? Tak Radek by byl na plakátu tak jako tak, protože už předtím jsme byli dohodnuti, že se stane po Ivanovi Lendlovi ambasadorem toho turnaje, takže v podstatě ten vizuál plakátu jsme schvalovali, aniž by už když jsme věděli, že hrát nemůže, takže jsme ho tam dali záměrně. Radek na turnaji bude tam osobně přítomen, na exhibici bude plnit bohužel jenom roli baviče a rozhodčího, protože s raketou díky jeho zranění ho bohužel na kurtě diváci vidět nemůžou. Ještě jste mluvili o té exhibici, tak kdo tam bude z těch dalších slavných osobností? Tak my určitě počítáme s tím, že bychom chtěli představit letos, vždycky hledáme nějaké téma, nějaký motiv té exhibice, takže letos jsme se shodli, že bychom chtěli představit olympijské medailisty i v jiných sportech, nejen v tenise, jak jim to jde s raketou. Zatím máme 3 olympijské vítěze, uvidíme, kdo místo Radka Štěpánka bude tím čtvrtým, intenzivně na tom pracujeme, ale zatím se diváci můžou těšit, jak předvede své tenisové umění Lukáš Krpálek, Miloš Mečíř, o tom nebude pochyb, a Jan Železný. Jak vnímáte každý rok vlastně Prostějov, tenisové město, odkud vlastně vyšlo hodně hvězd, jak to tam žije, jak se na to těšíte vy osobně? Tak já osobně moc, a jak už jsem řekla, i diváci si myslím a fanoušci, my zvelebujeme areál a těšíme se na to, že opět po roce přivítáme hvězdy mužského tenisu, protože tenis má v Prostějově základnu, je tam spousta dětí tam vyrůstá a má tak možnost třeba sbírat nebo vidět naživo ty, kteří už jsou na profesionálním okruhu, kam oni by se chtěli dostat. Máte nějaké ohlasy od hráčů, třeba jak se těší ten Jirka Veselý, mluvilo se o tom, že už může získat to jubilní nebo třetí vítězství, máte nějaké takové informace? Tak samozřejmě, vždycky každý český hráč se chce předvést doma, přijede ho pozbudit rodina, Jirka v Prostějově bydlí, určitě přijde spousta kamarádů, stejně tak Adam Pavlásek, uvidíme, jestli se ještě povede někomu z mladších kluků se třeba vytáhnout v kvalifikaci a postoupit, i když, jak jsem říkala, letos je ten první cut-off, ta uzávěrka hodně přísná, poslední hráč v hlavní soutěži je 120, takže opravdu záleží na tom, jak se jim bude dařit v Paříži a kdo bude mít šanci ještě do turnaje dostat. Známe 3 jména pro divoké karty, ještě zbývá to 4. neodhalené. Bývalo zvykem možná trošičku, že to dostával Slovák, ale teď jsou tam 2 v hlavní soutěži, takže je spíš větší šance, že to bude Čech? Uvidíme, jak se to bude v Paříži vyvíjet, jaká bude situace. Samozřejmě Slovenský svaz nás oslovil, chtějí ještě zase tu výměnu pro svého nadějného juniora. My také pořád čekáme, že bychom ještě někomu z Čechů třeba kartu dali, ale uvidíme, opravdu nechci předjímat, chtěla bych počkat až do té Paříže, protože tam vždy ten odliv těch hráčů a ty změny můžou být větší. Díky moc.